Velkou sportovní událostí žil v minulém týdnu Tachov. Jen pár dní před vypuknutím play-off k nám přijeli na krátké soustředění extraligoví hokejisté Plzně. Tenhle ta myšlenka vznikla asi, mám dojem, 10 dnů zpátky, kdy jsme jeli s utkání a říkali jsme si, že bychom tu dlouhou, relativně dlouhou 14-denní pauzu bez zápasu chtěli něčím rozbít. Indiáni chtěli zároveň alespoň na chvíli opustit domácí stadion a poznat nové prostředí. Výběr padl na Tachov, který se ukázal ve všech směrech zcela ideální. Tak jsme se rozhodli a teď už snad mohu říct, že to byla dobrá volba, protože opravdu nám tady Tachovští vycházejí velmi vstříc a velice dobře se nám tu trénuje a máme tu všechno, co potřebujeme. Slova chvály těší o to víc, že kemp klubu z nejvyšší hokejové soutěže se u nás konal úplně poprvé. Určitě je to dobrá vizitka našich sportovišť, snažíme se vyhovět prostě po všech stránkách, ale zase na druhou stranu musím říct, že neděláme pro ně nic speciálního navíc, prostě fungujeme pouze na 100%. Já mám nesmírně velkou radost, že si hokejisté naši HC Plzeň 1929 vybrali nejlepší adresu v plzeňském kraji, což je město Tachov. Třídenní program Indiánů byl podle trenéra zaměřen hlavně na takzvanou objemovou část přípravy. Tady bylo smyslem do nich dostat určitou kvantitu, která se skládala z dvou ledů, dvou posiloven, dvou tělocvičen, takže kluci byli denně 6 až 7 hodin v práci, takže toho budou mít dneska večer dost, zítra dostanou volno a od neděle už se to bude, jak se říká, vybrušovat. Je toho docela dost, ale a začíná se až za týden v sobotu, takže s tím musíme počítat, že něco takového nás čeká. Jak povídám, jsme šťastní, jsme tady, to je ta pohoda a všechny ty možnosti, co tady máme, to bychom těžko v Plzni asi hledali. Pobyt Plzeňanů u nás ale samozřejmě nebyl jen o samotné přípravě. V nabitém programu si našli čas i na fanoušky, mezi kterými byl o událost skutečně velký zájem. V rámci akce proběhla autogramiáda, beseda s hráči, tréninky navštěvují školáci, ale i běžní občané. Všechno, co se tady děje, ty poslední dva dny bylo úžasný a já si myslím, že to splnilo svůj účel, jak na ledě, tak já si myslím, že i tady ty děti a všechno, co jsme tady zažili, takže my jsme spokojení. Jsme rádi, že jsme se mohli přijet, máme tady vlastně podmínky, zázemí jako doma a o to se všechno odvíjí. My jsme rádi, že můžeme tady lidem ukázat, co umíme nebo jak vypadáme a určitě nás to těší, když nás přijdou pozbudí na trénink a samozřejmě pak i na každý zápas. Do play-off vstupuje Plzeň z druhého místa, což lze podle trenéra Mariana Jelínka označit za splnění cíle v základní části. Chtěl bych, aby jsme si uvědomili, že byl to ten cíl, který je menší, teď chceme ten větší. Tak postoupit, že jo, v té poslední dvě sezony, nebo kolik se nám to nevedlo, tak jsme chtěli něco změnit a doufám, že i ten Tachov nám k tomu pomůže a jak povídám, zatím je to bezvadný a velice si to vážím, že tady můžeme být taky. Za pár dní to začne a náš cíl je přinést finále prostě do Plzně a to si nebudeme nic nalhávat a nebuďme alibisti. Držíme palce a přejeme, ať sezona skutečně dopadne podle představ. Možná už brzy budeme moci říct, že právě v našem městě se připravovali novopečení mistři letošního ročníku Tipsport Extraligy. Samozřejmě pokud dosáhnou úspěchu, kterého si všichni přejeme, skrytu duše v něj doufáme, tak si myslím, že budeme moci říct, že na tomto úspěchu má velký podíl i Tachov a věřím, že společně to potom oslavíme.